ticho, úplný ticho, jo. Abyste slyšeli, oni tady mají nějaký patří zvuk. To mi to radí. Koukej se. Puště, pozor. Ještě Bruno! Dali ty starý kulišáku! No, daj to, vidím, na ty malý GPS-ce, co mi to ten strýk na Google dal? Já nevím, co tam stáhnou, ale Já mám hlad jako vlk. to mi povíde, mě kručí v břiše. To víš, nejsme nejmladší už, víte, u kterých chodíme takovou dobu. Takovou dobu. Ani motýla jsem mnou lovil. Podívej. No, Ale tady mi to něco ukazuje. brašnu prázdnou. Lidi, Lidi jsou tady. lidi, podívej, já to mám i na té GPS, tady od toho A tam hůra. jsou ale pěkně malinký, ukáž. No jo, ale je tam hrska. Já ukáž, já to nevidím. No jo, člověče. O, podívej. Ale mohli bychom se jich zeptat, ne? Lidi, nevíte něco, my bychom máme hrozný hlad. My bychom potřebovali. Já mám strašně. Podívej. Herbert, on má to břicho, ono. Já bych si dal nějakýho Lepší. Big Maca, cheeseburgera, anebo To je stravit. páreček v rohlíčku, takhle s hranolkama a kečupkem by bodnul. Řízeček, veď. Takový kuřecí, A jo? s hranulkama. Jo, děkuji. Vidím, tamhle vaře. To světlo, jo. To světlo. Tak se tam nepodívá. Máme se tam jít podívat, dát si něco dobrýho. Tak Meka s sebou. No, to je paráda. si dáme jábely. A že nezaprší, vy. Oni budou dobře vařit. Doufám, nějaký guláček nebo nějaký báreček. Takhle. Tu má rád ten známej badatel Matěj Stopka. No jo, ty bárečky. A buďte zdraví, dobrý den. Ježišmarja. Co se to tady děje? Máme jenom hlad. Máme jenom hlad. Ježišmarja. Hlad máme jenom. Něco k světku. Něco k světku dáme. Ale, Bruno, oni nám asi nerozumějí, musíš Oni asi sníst. My potřebujeme vašeho šamana. Takhle. Šamana potřebujeme, vašeho. Maso. Zavolej nám ho, Dobrý. černá. Lamo. Dobrý maso. Šamana. Dobrý. Možná mi povodili. Ježišmarja. To jo. A star šamanský. Dobrý den, pánové. Ahoj, ahoj. Tebe jsme tady čekali. Měl jsem včera vidění. Já mám už každý večer. Hodně svědění, kolikrát mám. Chci mu povídat. Jo, taky no. Čekám tady na vás 150 let a jsem si jistý, že vy jste právě ti praví. Jestli můžete vyhnat ducha z našeho kmenu. Myslíš? Myslíš, že mi jo? Já nevím, no. Bruno, Už na to starý asi, ne? ukáž nám to to. Zaklínadlo. Se na to mrkem. Ukáž. Řekni na to. A to máme přečíst. Přečtěte to a přečtěte tím to z toho ducha vyženete. Máš to budu nohama, Heberte. Jo, Ukáž. je to dobrý. Ukáž, dej to trošku na světlo. Já nevidím už. Jako kdyby to tam Ukáž, tak hele. Tak jdem na to. Hele, Ale. počkej. Ty duchu, jen trápíš už po staletí tento kmen. My vzýváme tě, vys už jednou, provždy, tohoto kmene ven. My chceme nechat lidojidy v klidu žít. A ty můžeš někam zase strašit jít. Za to, že jste si mě dovolili vzbudit, budete pikat. Budu vás pronásledovat na každém kroku. A už nebudete nikdy v klidu spát. To je dobře. Budete to litovat. A vy taky, čumě!
všimla, ty. To bylo vlastně, To bylo za experta. starý kolena tady. Ducháčku. No, ale Lidi, nebojte se ho. podívejte, on nás bude pronásledovat teďkon. Nás bude jako strašit, ale my vás budeme hlídat, aby vás jako nestrašil. Ale víte co, že vy jak jste tady jako byli, jo, tak on vás, Všechny viděl. takže vás bude taky jako pronásledovat a strašit, jo. A my bychom potřebovali, aby Jo. vy jste nám ho pomohli zase zahnat, aby my jsme zase mohli jít bádat někam jinam. No jo, ale Pomůžete nám. protože ten duch, jo, bude měnit ty podoby, jo, protože je to takový duch zlej. Tak musíme utíkat z té země do země, jo. Ale jelikož vás je tolik, No, tak jsme k tomu museli najmout tu tu cestovku. Jak se to kancelář. jmenuje, jak jste s tím dneska přijeli? Jede autobus. No, správně. No, Tuhle tu cestovku jsme vidíš. to, co jsme jí objednali No, a všichni společně s ní budeme cestovat. a utíkat z té jedné země do druhé. Jste pro? No, Dá se to tak říct. takže se na to připravte, jděte si zabalit nějaký věci, Nachystat se jo. a ráno odlítáme. Takže hele, tak zítra, čau. Tak zítra. A co letenky? Ale Letenky máme na letišti. to tam všechno bude. Sandwich nebo Smarties? Nic se neptej. Tak ale, Zdarma. zdár, ať se dílo daří. Čau. Pero.